Takže tady je zde můj PC, kde jsem si udělal vodní chlazení, no, takže to je jenom provizorně, jo, vidíte tady špejle má, to jenom drží, jo, na procesoru. Uvnitř už je voda, no, voda z toho, ze slunečnicovým olejem, no, takže je to paráda, no. Jo, takže to nějak rozfacháme, zde to mám na televizi. Počkej, univerzální zapínání. To je piči, jo, takže. No piči, tak to jde. A už to tam zase drží. Jo, sakra. Sakra. To je v kundě. Nějak by to vyteklo do desky, takže jako nějak se to nepovedlo. Takže příště, zdar Jary.